si vyhlašujeme výsledky na 200 metrů volný způsob ženy. Třetí místo obsadila Jílková Pavla. Plavání Kladno, čas 2:34. Koukej do kamery. Na druhém místě skončila Olivová Viktorie, plavecký klub Kolín, čas 2:34 rovný. A vítězem se stává Bartošová Denisa, Slavie Praha, čas 2:33 rovný. Number one, nothing less. Lead me to my destiny. Děkujeme a budeme vyhlašovat výsledky na 4.